Hello my friends a vítejte u Podívejme se na Rocket League, což je hra, která byla vydána právě dnes, tedy 7.7. roku 2015. A co se jedná? Pokud jste někdy sledovali Top Gear, tak si možná pamatujete na tu epizodu, kdy hráli fotbal s auty. Tahle hra je přesně to samé, ale na steroidech. Jak se brzy přesvědčíte? Vaše auta si můžete upravovat podle svého uvážení, samozřejmě některé jsou zamčená a odemykáte si je právě hraním hry dalších zápasů a tak dále. Jak víte, mám zatím odemčeno pouze pár věcí. Octane, Paladin, Roadhog, X-Devil a Gizmo. Mně se líbí Octane, Octane je takový úžasně, vypadá hodně rychle, což je samozřejmě přesně to, co potřebuju. Dále se na ně můžete naplásnout všelijaké různé potisky, já jsem si zvolil krásné závodní pruhy, protože samozřejmě vědecky potvrzeno, že vás zrychlují. Pak také barvu, hraje se dělám vždycky na dva týmy, na modrý a oranžový, ale vy si můžete zvolit různou barvu modré, až možná trochu do fialova, nicméně já si volím tuto světle modrou, k tomu ještě potom tady máte různé další věci, co se týče doplňků, samozřejmě pak máte barvy pro červený tým, včetně doplňků, pak zde máte kola, ten samozřejmě je spoustu nám odemčených, nicméně zatím se zvolil Almas, protože vypadají velice univerzálně. Pak si máte Boost, oheň, samozřejmě máte tady spoustu různých barev, viděl jsem nějaké bubliny nebo něco podobného. Dokonce se můžete i podívat, jak dlouho jste s ním boostovali, protože tam to je boost. A pak tady máme čepici, já jsem se domkl jenom jednu a to je Halo, které jsem jaksi ještě ani nevypoužil, takže ho nyní samozřejmě použiju. No a pak tady máte a antény, kde máte různé vlajky, já jsem se zatím se zvolil naši úžasnou vlajku, protože zatím žádnou jinou anténu nemám. No nic, dámy a pánové, já myslím, že je naprosto ideální čas. Kurzory na obrazu se nemyslí tam vidět. Myslím, že je naprosto ideální čas vrhnout se do této absolutně fenomenální hry. Takže vzhůru, find match. Jak vidíte, máme tady různé playlisty, máme tady duel 1 na 1, máme tady 2 na 2, 3 na 3 a poté absolutně šílenost 4 na 4. Pak tady máme také ranked mod samozřejmě, jak vidíte, máme tady zde pouze solový duel, doubles a jsou snad tady 3v3, což je to, na co vývojáři se zaměřili, na 3v3 je podle nich absolutně nejlepší herní režim, jak vidíte, okamžitě je automaticky tady nastavený. Rank pro 4v4 není, protože je to chaos, jak tady můžete vidět. Samozřejmě regiony, já myslím, že Evropa nám bude naprosto stačit vzhůru do boje. A dámy a pane, už jsme se právě připojili. Jak vidíte, tady máme herní plochu, zkusím vám nějak vysvětlit to, co se přesně děje postupem času. Ano, ještě jsme si zapomněli jednu věc, samozřejmě před natáčením, protože tak se to prostě někde. OK, už jedeme, dámy a pánové, takže musíme se rychle vrátit do hry. Takže, tohle je míč do brány, prakticky to je všechno, co vám zatím musíte vědět. Jak říkám, je to absolutně základní sportovní hra, ale mnohem nezávěrnější. Jo, výborně, tam to karaka výborně odpadl přímo k nám. Máte tady boost, máte tady skok, můžete se také otáčet ve vzduchu a to je prakticky všechno. Tady ty žluté věci vám doplňují boost. A samozřejmě, to je prakticky všechno, co tady musíte vědět, protože nic jiného není. Pokud také nabustujete do nějakého stojícího protivníka, tak ho můžete naprosto zdemolovat, tím se můžete ho zničit, tady se respawn asi za sekundu. A to je jenom výborně, krásně to odkryt. A pozorně přijedeme, dámy a pánové, epický super odraz. Já se nikdo před bránou není, ale bohužel. OK, výborně. Proč tam nikdo není? Pozor, výborně, výborně. Zasáhni to, dámy a pánové, dáváme první gol zápasu 1-0 pro modrý tým. Tak se to správně dělá, dámy a pane. Tady vidíte úžasný replay. Před střelou se to ještě zpomalí, abyste viděli, jak úžasně jsem ten míč dopravil do brány. A posunul jsem náš tým do vedení. OK, 3, 2, 1, 1. Půjdeme přímo proti míči. Odpalíme ho tak výborně, když jsme ho neodpalili první, ale odpalili jsme ho celkem dobře. Ani myslím, že jsem se vůbec dotknul, ale to je teď úplně bezpředmětné. Draž to. Mimochodem, pokud vás zajímalo, je tady jenom teoreticky jenom jeden stadion, akorát pozadí se mění. Nejlepší pozadí podle mě v noci, noční pozadí taky je velmi zajímavé. Úplně jiné než všechny ostatní. Má to pejnou atmosféru. Tady nějak vyuchem vidíte jiný typ boostu. Rekt po tady se tím odrazí a pozor. Já si myslím, že se odrazím tam odsud, ale ne. OK, to je špatné. Ostraň míč, výborně. Krásně jsem zachránil náš tým před inkasovaným gólem. Tak tady zůstaneme, OK, to je velmi nebezpečné. Ale nevadí, nevadí. Zasouváme přímo do míče, jedem. Nikdo mi nechce pomoct, třeba že by někdo ten odpadl dál, vypadá to, že na potom Rex poté jdou výborně. Perfektní úder, dámy a pánové, tohle vypadá velmi slibně pro náš tým. Boost, střela vedle, nevadí, vyletěli jsme přímo do brány. Musíme rychle vrátit, protože tam je, prosím, Rex poté jdou, odraž to. Neodrazil, to je to 1-1, dámy a pánové. To je velká škoda, protože jsem teď promarnil šanci a tím jsem opozici za tento break. Rex poté nebyl dost rychlý, to aby zastavil tento míč. Pak jsem tam hezky dojel do brány ještě já.
Mimochodem, jsou tady také dva režimy kamery. Jedna se zaměřuje pouze na míček, kterou mám právě teď, protože tohle je podle mě absolutně nejlepší kamera. A druhá ta je taková typická, tedy že se díváte stále dopředu a šipka ukazuje, kde je míč. Což podle mě není až tak úplně praktické, protože přeci jenom ten míč. OK, děkuju. Děkuji za absolutně volnou cestu přímo do brány. Nebudu si stěžovat, dámy a pánové, nebudu si stěžovat. Kde byli všichni? No mě to je úplně jedno, protože já jsem se tam krásně takhle projel. A úplně jednoduše jsem ten míč odklidil. 2-1 pro modrý tým. Perfektní. No, takže podle mě lepší tahle kamera, protože aspoň víte, když je třeba míč nahoře, tak ho moc nevidíte. To standardní, takhle ho vidíte absolutně perfektně. Musíme hrát takticky trochu, že zkusíme tady čekat, co se tam vyvrbí a potom tam vyjedeme. Teďko na to vypadá velmi do... nevypadá, protože tam Bad Boy Cade odrazil tento úžasný míč. Jim přesně to mě naráže, já se tady snažím vám pomoct, výborně, tohle je velmi vslibné. Někdo pojďte tam, někdo tam běžte, já se tady zůstanu hezky vzadu. Hezky tady zůstanu, počkám si na nějakou dobrou příležitost, která možná nepřijde, výborně. Krásně jsem to tam zahrál. OK. Zpátky míč na naše území, teda na naše území, na území protihráče samozřejmě. No tak výborně, výborně, Rexplot, je to krásný úder. Velmi dobře provedeno. Opět si tady počkám, že Rexplot je to, má stejnou taktiku, což je vynikající taktika, jeď! No, někoho jsme si zabili, ale ten míč tam ještě není, je tam výborně, Rexplot je to. Nějak to tam odrazil, asi před 4 minutama tohle bylo. Kdy to tam sakra vystřelil? Ano, spoustu zmatku. To dokonce ani na replay nebylo, kdy se poslední hráč dotknul míče náš. Což je hodně zajímavé. Nicméně hlavně, že tam ten míč doběhl, to je jedně důležité. OK, běžte dopředu. Nikdo z nás nejde dopředu, ale nevadí, protože no, Wheel Warrior krásně to tam zasáhl. Já jsem to dobře nezasáhl, protože míč přiletěl přímo, protože to je špatné. Odraž míč pryč, výborně. Clearball 20 bodů navíc. Tak. Pojďte sem, všichni pojďte, tak výborně, výborně, další úžasná situace, ale bohužel ten jde vedle. Ale pozor, že bychom měli ještě dorážku, nebo někdo jiný, respektive to netrefil, já teda také ne. Vedle, no ale ještě stále máme velkou šanci, ale opět se minul míč, bohužel. Wild Warrior, musíš tam okamžitě zasáhnout, protože to je velmi špatné pro náš tým. Wild Warrior nezasahuje, ale naštěstí Billy Boy zasahuje přímo proti svému týmu, což je dobře. No tak, odraž ten míč pryč, nemůže být u naší brány. Výborně, jedem, rychle. Nikdo, kdokoliv ho tam odpálí, ne, vedle, opět jim letí vedle, vedeme 3-1, takže nám to nemůže být, takže tam může být trochu jedno, ale stejně každý další gol je samozřejmě vynikající. No tak Karka to neodpálí, výborně, dokud jsem dostal asistenci, krásný vlastní gol oranžového týmu, samozřejmě, když nám také budou pomáhat, tak to pro nás bude velmi, ale velmi příjemné. A jak můžete vidět, Karka, no, ano, vypadá to, že nám trošku hodně pomohl, ale to nevadí, protože mám asistenci, takže jsem samozřejmě velmi šťastný, že se něco takového stalo. Jedeme, odražte to někdo, výborně, přesně do mě furt narážet, já na tohle náladu, ne, to je špatné, okamžitě někdo odpadl, výborně, že se netrefili, takže je to úplně jedno. A výborně, stále jste se netrefili a já jsem se trefil, ale bohužel jenom jednou. Odpal míč, nepovedl jsem ho odpálit. Napřed, výborně. A opět jsem ten míč přiletěl mě, pozor, to je špatné, to je velice špatná pozice, ale vypadá to, že nikdo ten míč netrefil, takže je to absolutně v pořádku. Ut, výborně. Proč od naší brány, musíme jenom bránit, nic jiného nepotřebujeme. OK. A odpal. Výborně, to je jasný gol. Hattrick, dámy a pánové, hattrick v našem úžasném zápasu, první zápasu tohohle videa, to byla krásná třepa, jsem to, dámy a pánové, naprosto perfektně trefená, ideální lob přesně do brány, tohle nemělo chybu, tohle absolutně nemělo chybu. One, go, odraž míč, a výborně mám first touch, což je perfektní, co to vůbec nic neznamená, ale aspoň jsem se první dotkl míče, což je naprosto nepodstatné. 30 sekund zbývá, myslím, že tady ten zápas suverénně vyhrajeme. Něco mi to říká, nevím přesně co, ale něco mi to říká. Výborně, nevýborně, nevýborně, absolutně nevýborně. 5-2, teda může jít úplně jedno, jenom to absolutně jedno. Krásně jsem jim nahrál, dámy a pánové, ale myslím, že to nevadí, protože jsem dal hattrick v tom zápase, takže myslím, že můj tým se mnou může být tak jako tak spokojený. Když jsem na 3 goly z 5, tak by se mnou sakra měl být spokojený. Jedem, odrazíme míč, neodrazíme, protože tam bude někdo jiný první a Kate mi kompletně zdecimoval. Ale to je jedno, protože jsem se opět objevil a nyní dáme ještě jeden gol, dáme pane, dáme ještě jeden gol, vzhůru. Dobře, tak ne vzhůru.
Opovaž se, tady nikdo střílet proti naší bráně nebude. Opovaž se něco takového vůbec si pomýšlet, něco takového. No tak, výborně, ještě jeden gól, výborně, epický super jump nevyšel. Nicméně jsme suverénně vyhráli a já jsem samozřejmě dal hat-trick a jsem MVP, takže mám takový pocit. Pojďte se na to, 660 bodů, absolutně perfektní, nikdo na mě nemá. A my půjdeme na další zápas. A je to tady 3, 2, 1 start. Víš co, běžte dopředu, protože já jsem vzadu, takže já tady radši zůstanu, kdyby se náhodou tím, že odrazil někam špatně. Abych to mohl ještě zachránit před inkasovaným gólem. Tak krásně, všechny přes všechny to půjde a do brány, přímo do brány. Střela, nestřela, protože tam někdo mi to kompletně překazil. Opět jsem s Wild Warriorem ve stejném týmu, což je samozřejmě velmi dobré. Pokud by se teda trefil do míče, by to bylo ještě lepší. Ano, ano, to je dokonalé, gól, opět střídíme další gól, dámy a pánové. Jsem prostě absolutně účastný hráč této hry. Vzhledem k tomu, že se ten míč vždycky odrazí někým způsobem přímo tam, kam ho potřebuju. A opět, dámy a pánové. Jde třeba máme tým hned na začátku, 26 sekund po začátku utkání, hned střílíme gól na 1-0, což je samozřejmě naprosto dokonalé. Výborně, perfektní first touch, dámy a pánové, okamžitě to letí přímo k jejich bráně. A teď bychom se ještě mohli chvilku počkat a poté ušetřit druhý zásah. Dobře, tak ne, protože tam byl dřív. Ale nevadí. No, to je krásné, to je... není to krásné, protože tam to vyřešili. OK, obrana, dámy a pánové, musíme trošku bránit. Nemůžeme být stále v útoku, musíme trošku bránit. Malinko obrany je také podstatné. Ne, to je špatné, to je špatné. Odešlo to někdo pryč. Výborně, nepotřebujeme ani, potřebujeme. A nikdo tam zrovna nebyl přijít, odjeli pryč. Zatímco Frozen Alien mohl naprosto jednoduše. Pojďte se, tak si krásně počkal, on si na to počkal, až všichni budou pryč. A já už jsem bohužel tam nemohl absolutně vůbec být brzy. 1-1, ale to neznamená, že je všechno ztraceno. Stále je zápas velmi otevřený. A OK. Výborně, nevýborně, míč letí k naší bráně, to rozhodně není výborně. Hezky odpalíme nahoru, aby ho nikdo nemohl zasáhnout. Tak, počkám se, až spadne dolů. Kde jsou všichni? Já tuším, nicméně vezmu tady ten mega boost. Výborně, to je pěkné, to je moc pěkné, jedem. Krásná přihrávka, o, oh, krásný zákrok Frozen Aliena. Velmi dobře mi překazil tuto akci. Můžete přestat se tam jaksi dohadovat a konečně jdete odpalit někam před bránu, já se tady počkám. Se to počkám a pak přijedu a dám další gol, dámy a pánové. Vidíte, tahle hra je přesně o tom, že musíte vidět vaše šance, musíte vědět, kde máte stát. A potom, až mi přijde čas, tak jednoduše udeřit. Přesně tímto způsobem. Další dokonalý gol. Výborně, zatím táhám tady ten tým, jako nikdo jiný nemá absolutně vůbec nárok na mé úžasné schopnosti. First touch, ale bohužel míč letí k naší bráně. Kde jsou všichni? Jsou tady sami oranžoví, nevadí. Já jsem ještě nikdy vlastně nehrál za oranžové, to jsem si všimnul, že jsem hrál tolikrát, už asi 5 her a ještě jednou jsem nehrál za oranžové. Můžete přestat odražet tam, kde je naše brána? Děkuji, výborně, to je dobré, to je moc dobré, to je vynikající. O, vystřel, to byl nad, to je naprosto nad, ano, to jsem jasně věděl, že jde nad, ale mohlo to být pěkné, téměř to bylo pěkné. O, že by ano, výborně, děkuji, krásně, demence a ještě k tomu máme my asistenci, takže další body pro nás. Pojďte se na to, dámy a pánové, nádherná střela, absolutně úžasná střela. A 3-1 pro náš tým. Víšte co, já zůstanu hezky trošku vzadějiš, nepojedu dopředu, opět zůstanu takhle, výborně. A nyní popojedeme, budeme se také hlídat prostor, oni se tam budou mlátit, zatímco počkáme tady, a pozor, menc! No, to je velká škoda, ale pozor, mně přijdu já a odrazím to úplně mimo, ale aspoň jsem se do toho trefil, což je jedno pozitivní. Ok, demence, ty to musíš trefit, ale bohužel tam bude někdo dřív. Pozor, dámy a pánové, odrazíme to my. A tam někdo bude? Nebude bohužel, odrazíme to znovu my. Tam opět nikdo nebude, ale teďka vezmeme boost a napálíme to a dáme další hat-trick, dámy a pánové. Takže jasně vidíte, že jsme absolutně nepřemožitelní. Že se prostě napodit, to byla krásná akce, dámy a pánové, krásná klička. A poté naprosto dokonalý zásah. A 4-1 je momentální stav. Takže opět decimujeme našeho soupeře. Počkáme si opět. OK. Musím se si počkat, ale ne dost vzadu. Tohle bylo celkem dost zajímavé. Jak mohl někdo získat takhle absolutně dokonalý, perfektní zásah? Štěstí začátečníků samozřejmě. To jsme pouze my ti nejlepší. OK, 4-2. Výborně. 4-2, krásně a pozor, dáme panové. Espická střela přímo do brány, ale tam bohužel byl dřív. Což je velká škoda.
No, krásně jsem to tam vyřešil, teďkon možná, že ne, trochu zmatek v našem týmu, ale to nevadí, protože my se sem vracíme do obrany, výborně. Nemáte šanci proti našemu týmu, možná mají, netrefil jsem se do míče a ten míč letí. OK, 4-3, jak myslíte? Nyní jsem se oficiálně naštval. Frozen Alien opět zasahuje. Takže nyní je čas se konečně začít snažit. Jdeme na to. Vzhůru. Epická třeba přímo z první do brány. Dobře, tak ne. OK, my jsme všichni úplně mimo a oni jsou přímo u naší brány a to se mi vůbec nelíbí. A nyní přijedu já a nedám to pryč, protože ten někdo přede mnou přímo to ode mě odpálí. Pryč s tím, to je přímo před naší bránou. Trefte se do toho někdo, prosím. Dobře, tak musím nakonec já to všechno řešit. Jako vždy. A jedeme. Nejdeme, protože Rush VLC 540 tam mě kompletně zdecimoval, ale to nevadí, protože my jdeme znovu. Pozbíráme si ty boosty, pak je pomalu, hezky si pozbíráme ty boosty. Tak, nyní vyjedeme přímo proti míči a odpalíme ho. Tam jsem zrovna nechtěl odpalit. Je tam někdo? Nikdo tam není. A to je špatné, protože nyní můžu přímo proti nám. Odpal to, neodpalil jsem to. Ale nevadí, protože ten míč není vůbec. Je velice špatné pozici. 4-4, dámy a pánové, náš tým začíná trošku ztrácet, což je samozřejmě velmi špatné, bo je to ještě hodně napínavé. Kde byl náš celý tým? Já mám sebevětší ponětí, já se tam někde, nevím co tam dělali, jen to nechci vědět. Nicméně, nyní se musíme konečně začít přesnažit. OK, takže jedeme, dámy a pánové. Jedeme, odpojíme ten míš také přímo tam. To jsem nepovedl, chtěl jsem odpojit přímo do brány, ale na místo toho vletěl přímo před naší bránu. Můžete. No, výborně, se do toho netrefili, dámy a pánové, a netrefili se do toho ani po druhé, takže stále ještě jsme celkem bezpečí. Odpal ten míč. Odpal ten míč po druhé, úplně mimo, výborně, Menic, krásně. Menic krásně to zařídil. Ani to zařídím krásně, dámy a pánové, krásně to zařídím, nezařídím, protože jsem to přejel. Opět to nezařídím, někdo to ale musí zařídit z našeho týmu, protože už je to opět přímo před námi, já to zařídím. Nezařídím, protože jsem to opět minul. Teď to zařídím konečně, výborně, jsem to konečně krásně zařídil. A pojďte dopředu, rychle dopředu, skórujeme. Musíme dát ještě jeden gól, minimálně. Výborně, Shadow Warriore. Krásná nahrávka, výborně, Menc. To je přesně, co potřebujeme, to je přesně ten způsob, který musíme hrát. 5-4, opět jsme ve vedení, my to nedopustíme, aby tento zápas skončil naší to byla krásná akce. Výborná souhra Wild Warrior a Mence. Menice, to je jedno. Dopředu, Menc bude první a já se tady hezky počkám. Někdo mě odpálí a odpalím někoho jiného. Odpalím nyní míč přímo před naší bránu, to není zrovna inteligentní, ale to nevadí, protože já nemám boost vůbec, ale to je jedno, protože já to stejně odpálím někam pryč. A nedost daleko. Kde jsou naši hráči? Výborně, výborně, Shadow Wood Warrior. Počkám se, až to odrazí od zdi. Nevím, co tam to netrefí, tam to taky netrefí, já to taky netrefím, výborně, teď mě někdo napálí způsobem, kterým jsem rozhodně nechtěl, aby mě napálil, ale to nevadí, protože já to stejně nějak vyřeším. Možná boost, odraz, úplně špatně. OK, to je špatné. To je extrémně špatné, nemůžeme, aby skórovali. Pryč s míčem, 5 vteřin. 5 vteřin musíme udržet. Udržíte ten míč v rohu, nedovolte jim, aby se ho dostali. Okay, tohle bylo extrémně těsné, ale my to dokázali, dámy a pánové. A odem se si nový Rocket Trail, tohle bylo velmi zajímavé. Opět jsem MVP samozřejmě, protože jsem naprosto nejlepší. Podívejte se na to, 720 bodů, zatímco ostatní 310 a 150. Takže je jasné, kdo tahá celý tady ten tým. Tohle je ta nejlepší mapa, o které jsem mluvil, ta se mi strašně líbí, protože je úplně jak nasvícená všechny ostatní. Takže říká si vynikající na světla, OK, jedeme. Tohle je vynikající pozice, dámy a pánové. Přibrzdíme si. Myslím, že se mi Lenis tam pojede, ale ten měl stejný nápad jako my. Tady přibrzdí, tak počkej, až to někdo odpálí. Přestaňte mě odpalovat. Pryč s míčem, výborně, krásně jsem to vyřešil. Zase jsme s Menisem, což je samozřejmě dobře, ale bohužel náš Wild Warrior je v druhém týmu. Odpal jeden. Víte, zase modrý, já říkám, já jsem nikdy nejsem oranžový, to prostě nevím, co s tím je, ale prostě nikdy nebudu oranžový. OK, teď jsem ale viděl přímo do naší brány, ale naštěstí ne. Tak pozor, jedeme. Nejedeme. Frozen Alien máme, ale což je dobře. Menis, musíš to zachránit. Výborně, Menis to zachránil, krásně to zachránil. Beru tento super boost, ten se to odpálí a já jedu, dámy a pánové. Nic mi nezastaví, krásná demolice Wild Warriora, našeho bílého spoluhráče. Někdo před bránou, že by to odpálil, to asi nikdo neodpálí, protože to je strašně vysoko. Mám by se to aspoň pokusit. No tak, výborně, to je přesně, co potřebujeme. Není, protože jsem trošku minul, ale to je jedno.
Všichni jsou u míče na jednom, což je dobře. Ok, je ty to stihneš, ale bohužel mimo. Mám to odpalit tam sami a pozor, přichází opět naše destrukce. Výborně, 1-0. Naprosto ideální pozice. Pretty nice shot, jako já mu můžu tak maximálně poděkovat, jako, ale tam to asi tak končí, protože nevím, co to bylo za nice shot, to byla úplně normální střela. Myslím, ok. Tak a jdeme. Helkam, napřed tak ne. Okay, střela. Nevýborně. Zásah, nezásah, já jsem nic nezasáhl, výborně menis, krásně. A vzhůru dopředu, máme úplně volnou bránu. 3-0. Ovšem to v této hře nic neznamená, protože to se může bránit stejně těžké, i když jedete sám proti bráně. Pokud tam jedete přímo proti ní. Ok, střela. Střela číslo 2, zase mimo. Ne, ale to nevadí. Tak, on to mine, já to taky asi minu potom, ale to je úplně jedno, plus ten Aylin krásně brání, teda aspoň doufám, no když nebrání tak krásně, alespoň že se snaží bránit. Pryč si, ok, tohle není pryč ani trochu. Ok, tohle bylo zatracen těsně, ale to nevadí, protože my jdeme dopředu, jedem. Rychleji, nejsem dost rychle, abych ten míč odrazil, ale posunu se, nejsem dost rychle, abych tady ten míč odrazil. Výborně, menis minul. A ten za ním taky, Frozen Aylin, ale já tady to neminu. Výborně, jedeme, nejedeme, to je krásná zadovka, ale tam ti nepomůže, drahý, protože tady přijde menis a s Frozen Alien to tam vyprajíme, tak pojďte, takhle krásně, nahojte mi to přímo sem. Tak him, Hergot Fix, my se nechtějí vůbec nahrávat. Přejím to nahraju tam, někdo si to může vzít, ale nikdo si to nebere samozřejmě, děkuji za odpálení přímo do míče, takže jsem ho krásně nacentroval, prý teda, podle hry, nevím, jestli to byl dobrý centr, ale podle hry ano. A posledujeme, ona je epická super střela. Dobře, tak ne. To byla krásná střela. Centr, to je jedno. Him, Hergot Fix, co to sakra bylo? Jak se mi dostal také vysoko? To je jedno. To je zpátky. Přesně, aby to odpadlo přímo před nosem. Nebo vás to mlně zničím. Tak. A výborně, to je dobré, to je moc dobré. Zase zpátky přímo. To je dobré, to je... to už není dobré. To už není dobré. Spadlo to dobře, ale pak se to komplně zkazilo. Odpadne to někdo, já počkám tady hezky. Tak já tady počkám. Ještě dál to. Hodně daleko to odpadne. Ještě dál. Abych ho mohl potom vyrazit se svým boostem přímo proti míči. Tak, výborně. A jedeme. Vzhůru. Mene se. Ustup, tohle je moje. Kde je míč? Je mimo? Bohužel je mimo. Velká škoda. A pozorně padne z druhé strany. Epický super úder. Vedle. Ale bylo by to hodně pěkné, kdyby se mi tady to podařilo. Toto není vůbec ale pěkné. Zdeklasovat. Výborně. Nevýborně. Zastavte někdo ten míč. Okamžitě. Ví, děkuji. Je to stále 1-0. Zatím to stále hodně otevřený zápas. Ok, jdeme. Vzhůru. Epická super střela. Nevadí. Další demolice. To je jedno. Jedno nebo druhé. Jsem se něco tam zařídil. Ne. Jo, dobrý, to je mimo, to je dobré. To není dobré. 38 vteřin, musíme to udržet. Nebo střelit ještě jeden gol, tím to bylo ještě lepší. Vím, že oni teď hrají velmi agresivně. Výborně, výborně, menis otevřel díru v obraně a nestřílí gol, to jde naprosto mimo. No naprosto ne, ale o kousek mimo. Frozen Alien, to bych měl. Tam se mě nenech, a pozor, menis, krásná střela. Výborně. Mohl jsem to tam dorazit, ale já jsem mu nechtěl kazit jeho gol, že jo? Výborně, menis, krásně to zařídil, dokonalá střela. Naprosto perfektní. I když se Wild Warrior snažil to odrazit, neměl šanci, naprosto neměl šanci. Tak, ještě 15 vteřin, to už je naprosto máme jasně vyhrané. Za 15 vteřin nedají dva góly, obzvlášť když je míč na jejich polovině. A obzvlášť když střílíme další gol, že jo, menis. Vypadá, že bude tento gát MVP, protože zatím tady ten zápas se zvládl naprosto dokonale. Pojďte se na jednu střelu lepší než druhou. Další úžasný zásah od tyče. Gingdinzozobel. To už holandsky neumím, takže... nevím, jestli tady nikdo tady v té hře umí holandsky, ale... Co vidím možná, ano, výborně, first touch, perfektní. 5, 4, 3, 2, 1. Victory, výborně.
a obdržel jsem clean sheet, takže nestřelil ani gol. A dámy a pánové, tímto bych ukončil toto video. Mě se strašně nechce ho ukončovat, ale už je celkem dlouhé, teda celkem dlouhé, ideálně dlouhé podle mě. Tohle je absolutně úžasná hra. Podle mě byste ji měli mít všichni, protože se jedná opravdu o famotomozní počin. Na odkaz samozřejmě na ní máte v popisu videa, stojí 20 euro, což je podle mě prostě ideální cena za takovou to úžasně zábavnou záležitost a já bych se prostě tím rozločil své hypanet a uvidíme se z jakého dalšího gameplay videa.